Zase jsem tě jako idiot naletěl. Proč jsi mě sem brala, když mi nedůvěřuješ? Proč se hned tak rozčiluješ, Alberte? O nic nejde. Proč najednou ty tajnosti? Bezpečnostní opatření. Píči, od auta si beru zpátky. Už se mnou dál nepočítej. Respektuju to. U další fáze výzkumu být nemusíš, když nechceš. Tady, v laboratoři, platí moje pravidla. Moje přikázání. Opatrnosti není nikdy dost. Z čeho máš najednou strach? Ze mě? Táňo, mě přece můžeš věřit. Probereme to zítra. Musím běžet. Nebude žádný zítra. Končím. Zase zbaběle zrneš do Říma? Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.